Pojď, voda, bez chyby, bez chyby. Rovna voda, dneska, pojď. Sám. Vašu tady vlevo. Hraj. Pojď. Максим, бей, там 25 метров, бей. Pojď. Dobrý. Taká posuzuje to, jo, tak ráno. Костя между двух, чтобы не рассыпать. Да. Дима, я отрезай. Pojď, Stáďo. Nebo do uhlího hraj. Давай. Jedem. Zapni. Posuň. Pájo, prostě mi roztáhnou ruce, jo? Pozor, přestřel, je to široký! Ráďa! Pojď na Ráďo, pojď na balonu, pojď! Skočí! Pojď! Jestli, jdeme! Voda, Záňa! Pojďme! Voda, pravá ruka! Prosebe! Lajna! Počkej na Šimio! Jo, Adera! Voda přijde! Шима, проси. Ano! Proti, jo? Ono, podmíš! Pojď, jo, jak to vysoko. Lajnu někdo! Jo, já jsem neviděl vůbec. Ráďa, koukej, jo? Tak jo, ale jak je dobře. Bacha. A nebo voda. Tak. To velký jde, nemůže. Čas máš. Вася, ближе, Вася, далеко. Klid! Klid ještě! Pojď mu to! Ještě mi blíž. Эй, Sám. Hej, pojď. Sám. Ano, pojď na mi. Vážíme si. Dobře, Ráďo, nenechat skákat, dobře. Blíž u sebe, ať nejsou díry, blíž. Rádu. Давай, парни, поджимайте. Jenom se posuň! Zajišťujte se! Blíž k sobě!
Šestka. Jenom se posunuj! Míšo, pojď! Pojďte! Čo s ním nehrát? Káďo, pojď, Káďo! Pojďte to, není tu nikdo! Блять, один стоит там сбоку, блять, и сами нахуй его не встречают. И ёбаный рот, блядь. Они втроем стоят. Саня, Ваня и Лёха, блядь. И чудак один отскочил нахуй, они стоят смотрят, блядь. Hej, ještě jeden! Dajte ho, že dáme. Čo, pojď na odražený, pojď, nebo chvíla, jeden sám musíbej. Káďo, prudký! Počkejte, tam nejste brzo! Zajišťuj, za něj! Головой это пиздец. Byla výhoda. Nechává. Dobrý, jenom kryjte si rád. Tuhle, tam jde fíla. Tak, teďka to nemusel zvěk. A tady nevíra, jo, teď se nevíš. Ne, odskočí. Poslouchej, že mi blíž, nebo? Zara! Кому это нахуй надо? Myšlenka dobrá, v pohodě! Pojďte se! Tak to chceme, tak pojďme. Píšo, pojďme. Chceme, tak pojďme. Proč jste tady dva? Peťo, pouštím. Lepší! Pojď k sobě! Souvník k sobě! Jdu, postav se. Čekej! Pojď blíž! Дима, да не приводи ты игрока туда! Dobře, Ráďo, dobře zvolil! Блядь, тут один в один играет, он нахуй привел еще второго, блядь, ну это пиздец. Pojďme hrát, jo, jdeme. Ráďa může dohou, Ráďa Buď může. připravený teďka, Káďo! Káďa! Káďa! Ráďu tam. Dobře. Hej! Kubo, ještě hej! Levá noha, jenom levá noha. Pojď ven. Pojdu, srovnejte se! Dobře, Tome, jo, tam je to dobře, chytej to. Ne, tohle je dobrý. Super, výborně, stačí. Chytře. Pouštěj to, už to dává smysl. Pravá ruka. Dobře, zajišťujte se! Вася! Vyzorši mi, jo, je tady! Dobře, Kubo, v klidu, odpočin si! Ráďo, ty jste se dobře zajišťovali, protože je to velký to hřiště, buďte u sebe. Ебать, он заебал нахуй валяться, ты уебешь.
Aby když získáme balón, využijeme ty kraje, Mikřiče a Káďu. Jsou tu velký díry. Super, rovnou na ně, jo? Rovnou na ně, rovnou hrajou. Pojďte jeden blíž balón. Můžeme. Dobře. Tome! Noha! Ty vole, důležitý čárky. Pojď ven, nemáme klupiče. Pojď ven. Posouvej! Šimi, máš ho tady, Šimone! Čupa, hraješ ty? Mixi! Ваня, выше! Káďo, tady jste dva hlídáte jednoho! Stoj! Hop, Káďo, máš ho za sebou, jo? Владимир, пенальти, он сейчас штрафной поставит. Пенальти, сука, чистая, в штрафной зашел. Пенальти, о! Как в тот раз такую же хуйню поставил. Посмотрим потом в этом. Не проебал. Я заснял. Не выебывайте. У меня две камеры, мне похуй. На одной проебу, на одной не проебу. Саня, он желтую дал ему? Mluvte na sebe! Вася, добивание. Дима, добивание. По удару бежать надо. Máš to za sebou, Káďo, pozor! Zadní! Tome sám! Stávej! Dostaneme Slovenčeky na uře. Musíme podržet balón víc! Naber! Ебать, она хуёво снимает. Макс, на подборе останься. Levák. Posouvi. Tady. Sám, hej! Běž. Roz. Блядь, вы снова вдвоем стоите! Вань! Jenom to prodlužte výšku na teď! Возьмай, Ярока, вы трое стоите, он принимает! Musíte vzít tu šestku, hrajou to celý přes něj. Musíte zavřít šestku a hrát do křídel. Hrajou na 3 stopery. Musíte hrát Mikřiče a Káďu do křídla. Hodně se to ozírá, využívejme ty kraje! Je úplně sám, Uliš, zůstaň v té laně.
Блядь, тут проходной двор, блядь, там выпустили, бля, ну как Саня, блядь, сюда же A my musíme využívat Michala Káďu přes ty kraje, Termono! Ale výborně jsi to proměnil, super! Dánek si tam bude upávat. No, a proto bylo třeba držet balón, aby ty wingbacki museli bránit. Oni vůbec nebrání, protože my nemáme balón. Dobře položený. Как Саня выиграл, там Tady to rozehrá, potřebuje pak. все снимать ему надо. Chvílo! Teď! Pojďte ven! Pojďte na půlku! Jak k němu! Pojďte se! Super, Neváček! Máš ho na kraji, pozor! Správná reakce! Máte! Pozemí teď, pozemí v klidu, kombinuj! Máš si. Podáš si svoje? Mixi, ty jste v útoku, rejte, potřebujeme ty Klidu, pozemí Voda! Mati, neslouvej! Bude se hrát! Hoši, hej! Soustřeď se, to pojď blíž! Ulí, posuňte to víc, je to široký! Počkej! Hej, Čupak! Ale je blízko! Pavlis, pojď! Tam někdo za ním! Ráďu! Třeba jo! No neviděl, to bylo neumyslně. Koukej na Ráďu, Nenechte skákat balón, pojď do první hlavy! Nebude, kombinace, nemá kdo tam. Dávej pozor, asi nebude. Hej, koukej na to! Chytce! Plať! A ty můžeš jít, pojď! Můžeš jít tady! Nevysiluj se, jenom se posunuj! Teďka jeden těch, jsme hrození. Tady je taková, je tam pomoc. Stačí. Aďo, musíš tomu hrát líp! Teď souvni! Zůstaň tam, u něj! Rej! Иди, Вась! Rej! Voda, výborně! Dávej si pozor, ty spěší, bude to hodně široký, jo? Radši, blíž naší bráně! Dobré! Káďa, do nohy, Káďa! Máš prodej toho! Pavlos, Michal! Tak Káďa si ty! Vo! Malinko, šestka, přijde. Pojď, běž! Pozor, jste roztaží! To je Matyho, běž, teď souvlek! Dobře, ano, Mati. blíž mi! Dobře, Mati. Lejna! Usaď! Hej! Hej, Костя! Вася!
Třeba ty. Odved! Nevíc. Pojď, teď blíž někdo! Dobře, koťáku. Je tam, pojď. Dobře! Šimone, Káďo, ten kluk je hodně rychlej. Buďte u něho blíž, jeden z vás buďte vždycky blíž u něho. Jakmile se rozběhne, už je to pak problém. To přerušte, nebo uhrajte aut, nebo něco. Pojďte ven, jste daleko, pojďte víc ven! Nebo uhlí a někdo tam bejt. Ty hraješ učím, Už Šimone, už u něho! teď, Kubo. To je ono, výborně! Dobře tady, Musíte komunikovat spolu, jo, Káďo, on je rychlý. Hradí, otočte, hrej! Čupe, doberte, Čupe musíš dobrat, tahuješ tam Kubu. Dejte! Hraj! Nic se neděje, hrajeme dál! Musíme udržet balón, málo máme balón! Rychlá rozehrá, dáváme pozor. Rozpalí. Daj, keep the ball, hej! Káďo! Keep Káďo, pojď! Max, hej! hej! Leave the ball. Šimi hodí. Pojď. Šimi. A ty. Dej, dobře. Přesně dáme. Ano. Je to dobrý, hej. Je to dobrý. Tak ho tam přejď. Hej, klídek. Piče, veď. Tady máme stupení. Dobře, Viktore, mluvíme na sebe, oni jsou rychlí, musíme mluvit! Tak takhle to máme poslední, jo? Zbytečně tady slova. Я, короче, вторую камеру чисто на ворота туда поставил. Типа шириком она будет ту зону только снимать. Да я ебал, не успевают две камеры. Со звуком пишешь? Все. Похуй. Я думаю, ну я надеюсь... Не, ты плохо надеешься. Я понял. Костя, иди! Кость! To má dobře! Matěj, reagujte! Čekáš! Káte, letí balon! Musíte ho doplnit! Pavle, dobře jsi to dal! Vystuj! Саныч, здесь нужно дать? Да. Ваня, уже! Aby jsme od ní daleko!
Nemáme druhou stranu. A ty hrajem, hlavně nahoru, pojďme! Hej, jste tam. Zajistě Тима, иди сюда, стена! Блядь, просто пробежал мимо нахуй. Свой поезд, блядь. Šimiot, když jste Maty tam, musíš jít na něj! Hrай! Бей! Здорово! Здорово, Вася! Кому си дал карти? Кому си дал карти? Tam na sebe, ty vole, prostě nejtěžší mi Čili když ty půjdeš na hráče, tak Viktor tě posune na tvoje místo, musíte se zajišťovat! Jdeme dál, pojďte! Бля, только 29 минут у меня зарядка села. Я хуею. Один процент. Ладно, похуй. Вася, защитник! Отдай! Když hlídáte sami sebe, Martin, ty můžeš jít dopředu! Tak, tohodle! Voda blíž, voda blíž. Hraj! Čas! Hej, hrajem, chceme balón. Dalo, chceme. Pojď. Chceme jít do prostřed. Pojď. Эй! Сука, Тима, блядь! Хорош! Повернулись, Тима, давай, еще буду момент! Вася! Лёха, ты рукой! Сказал, что не Dáme, koho to proběhnou. Ano. Udrž. Nevadí, moji myšlenka dobrá, hraje! Hej, tahle kombinace je správně, jo, to je správně. To je správně ta kombinace. Stojíme blbě, nemůžeme to spustit, protože to nikdo nespouští, nikdo to neřídí. Zůste na sebe, je to velký! Аня, ужас! Pojď teď! Hej, ten pressing musí být spuštěnej, to nejde! Přesníme to, chlapi! Ty světla teda v poločase, jo? Jste dohodnutý, jo? Super. Blíž! Běž. А, Саныч, прикинь, у меня уже сколько? 32 минуты прошло, у меня, блядь, 1% остался заряд. Зарядки? Нормально. Все, ГГ. Ну, я сейчас буду параллельно заряжать ее. Гол поймал? А? Гол поймал? 2. Наш поймал хорошо. Да. Понимаешь, она Za Viktora, to je ono! Vyrušujeme výšku teď! У меня вон, видишь, вот это стоит под эти ворота. Она просто, ну вот, сейчас нихуя не записывается. Она записывается с Санжара, как плюется. Руками внимательно! Все, что она сейчас записывает.
Вот это я кручу, знаешь. Jsou měkký, já nevím. Jenom jo, pojď, pojď, Иди! dobře, dobře. Ráďo, zavři to, voda je venku. Костя, Костя, давай, давай, помогай сзади. Balón lítá, balón. Neuhlí, dobře! Сука, дай. Pojď, tu blíž. Hej, pořád, hej! Záloha vám to tam probíhá. Ваня, уже у тебя. Другая! Блядь, ну Вася, иди, Дима! Ajo, teď to nikoho Ráďo, vy musíte s tím hráčem vystoupit a bejt u něj. On od vás odskočí, ty vole, dělá si tam, co chce. Teď, záloha, super! Pojď, čoupni! Ulíš daleko! Hrай! Бей! Дима, ворота бей, Дима! A tam chodí super, nebo ne? Бей дальний с ударом! Musíš se posunout! Zajišťují! Oru! Dobře, Michale, pojď! Ráďo, baka, jo? Jdi tam, pojď to dát. Ráďo! Žeňo, hráče, stopeři, záloha! Вася! Нет, блядь! Sám přijmi, sám! Lajna! Lajna! Jdu, ať nestratíme lout! Dobře, Вася, Tebo! уже! Jeden, Дай! naváděj! Помогите здесь ему! Лёха, не бросай! Pojď tam! Někdo musíme! Levá, podvolejte! Druhá strana! Hop! Hej, pojď! Ale blíž, Lajna! Кому, блядь? Nikdo mě neběhá. Pas! Levá noha jenom. Dobře, Michale, dobře! To je ono, blíž! Костя, блядь! Dobře, chlapi! Tyhle ty situace musíme využít! Vicky, Ráďo, musíte vystoupit! Tím hráčem on to přebírá sám! No dobrý míči mi, no. Tady je vysoký hotel! Бля, мне жалко свой телефон. Просто так снимает пустые ворота. Dobře, Šimone, dobře! To je ono! Super! Или как его поставить, чтобы он так снимал это только?
А тебе что сказал про вторую камеру? Мне сказали, пытайся что-то сделать. Попытался? Что? Ты попытался? Ну, блядь. Да не, ну толку на это снимать. Я не знаю, как мы сейчас с тобой тебе будем фейку сборы! Хотя бы в конце хорошем интервью ракурсе брать. наш гол поймаешь. Без двух ракурсов наш гол. Игроков врет! По факту, по-хорошему, во втором тайме надо другую зеленую перелезть. Кто перелезть? Какой? На ту? На ту, да. Ну, сейчас будем думать. Хотя там они сидят. Какая разница? Короче, вот так поставлю, она вот так в центр снимать будет. Пофиг. Эту я так постоянно кручу. Это пусть в центр снимает и все. Бля, пизда. У меня все мокрое. А ебучий дождь, сука. Братья с игроками! Короче, сейчас 2-1. Но видишь, я на 2 камеры снимаю, записываю, блин, все на свой телефон. На их камеру и плюс через часы отвечаю. Макс, внимательней! А где мяч? Я не вижу. А. Видишь, как приходится делать? Hej, tak se neboj s tou odvahou, taky bude chyba, pojďme! Оша, грай! Не прижимайтесь к воротам! 5 минут. 105 минут. Первый тайм. Вася, какой урок, блядь! Já nevím! Simzi, nakrátko! Тима, ты, Тима! Hej, pojďte! Пойди, дай ему! Эй, блядь! Ještě můžu rádi, jo? Správně. Ale musíme hrát. Tam dozadu, jo? Dozadu. Еще раз! Super, proč jsi? Mluvíme na sebe! To není dost sebe! Hned to předávej! Мужики, я замерз. Хорош, хорош, просто! Chceme hrát, pojďte! Костя, аккуратно! Pojďte ven, pojďte ven, jdi k sobě! У меня с пакета в руку капает. Вернулись, быстрее! Pojď, pojď si sám! Ты видел? Что? У нас вон Баландор, бля, не дал. Болбой. Вышли!
Ребят, закончите уже? По-братски. Макс, там закрой! Лена, стрела! Эй, кулак! Удары! Да похуй, блядь. Musíte se mu nabídnout! Dostup hráče, pojď! Я замерз. Охуенно по погоде дождь. Да я ебался тут. Ближе подходи! Да иди нахуй. Tam navíc! Вдруг у меня интернета нету, да? Dostup! Tady nemáte ani jeden Tam nevyrážej na něj! Ale zpátečka! Vai! Тихо! Офсайд! Играйте, блядь! Еще rozdělní se mi chci, pojď! Макс, спина! Hej, hej! Грай! Макс, Dávej! Hned, Ráďa! Hned! напрягай, Макс! Dobře, Šimi, dobře. Pojď, jedem. Дарю, пойдь, Радя! Ano, Блядь, силаками играйте, блядь! super krásný bol. Вышли! Блядь, заспел, сука! Дальше! Блядь, ну сука! Aťo, proč to okopáváme? Jsi sám! Ну-то дай, иди! Иди! Иди, Лёха, забирай! Jenom balón. Тихо, пусть, блядь! Kde jsi? Nabídku. Hraj, Kubo. Čeká, Aťo, krásný bol! 1 minuta navíc, jo? 1 minuta navíc, jo? Ukažte, děkuju. Nezabí do toho! Lepší než to zkazí! Káďo, běž si, hlavu nahoru, nic se neděje, hrajem! Já nevím, jak to A ty bude poločas, dohrání to vpěru! Ходите! Костя, сука! Не выдумывай! Иди на фланг!
Zajdi! Podej s nima! Jdeme blíž! Tak, nech ho trochu běhat. Dávej. Так что, ты будешь туда переносить? Я думаю, да. Думаю, придется. Давай сразу тогда, как закончится, сразу. Да. Pojďte najít Minkšiče a pojďte tam proti té hlavě. Tam jsou se horší věci. А сам где? Внимательно, Вася! Давай, добре! Taky zodpovědně a zkusíme vyrovnat. Hodně se skakujou dovnitř. To, mezi řady. Počkej, já si pustím čas. Tohle jsme se to pro ně, jo? Definitivně. Tam půjdeš taky potom. Bude potřeba tak tam půjde. Se mi dodá nějaký a trošku baka už má tak tak. Janku, pojď! Dobře, Viktore, dobře! Dobře jsi to myslel! Tak, řekni si. Voda budeš muset ty, jo, tam mají nabráno. Pojďte na půlku, mluvíme! Teď! Vrať to, Mixi, vrať to! Mixi, zaber, z druhé strany! Dobře, Uhlí, napravil jsi to dobře! Ano, Kubo, nahoře! Pojď, ťukačka jenom! Mluvíme! 6, Filo, 6 nahoře. Ano! Vyhoď! Dobře to bylo, ale. Zkusíme najít Míšu! Najdi si místečko. Odskoč, louč. Uhlí záda. Janku vápno. Dobře. Dávej, jedem. Kubo, zastav se, řekni mu, mluv na něj. Sklepni, tak teď, Mixič! Pojď! Míšo, jede na jedno! Pojďte na koncovky! Jdi tam, Filo! Jdi tam! Dobře, dobrá akce! teď to bylo dobře sehraný! Pěkně opatrně, možná jsi mohl hrát tebe. Tam nechci to tam teďka zamrknout. Mi to nespracoval. Jeho chvíle přijde. Škoda, nepovedla jsem, ale... Díky na svoje, Dobře. Dober! Česká, zase špatně! Špatně to je, Filo! Nebo Kuba, takhle to je blbě. Míšo, pojď tady. Teď, Míšo, zavři. Tak, můžeš, teď je to dobře, pojď, Fila! Ano, škoda, hezky. Teď se Uhlí posun víc k ním. Tajo, podrž! Mati, pojď tam!
Dobře, kluci, dobrý, pojďme! Je tam situace bez balónu taky. Janku, dobrý odbor. Pájo, trpělivě, ho, vydrž, pojď to viděj. Káďo, v klidu, připrav si to. Za něj, Šimi. Simiš, za něj. Dobře, Vicky. Ty vole. Dobře, postavte. Praveno. Puste na sebe. Bude bacha. Offside. No ty odskokněte to jednoduše. Nehrajte si tam, prohráváme 2-1, tak hrajeme na jistotu. Dobrá, dobrý začátek, Kůle, pojď. A už je tam dostáváme pod tlak, to je ono, pojďte. Hledej si místo, potřebuje hrát kombinačně. Ještě jednou. No, že jo, pojď, ještě Ráďa, pojď. Ráďa, zatáhni se, ještě nedá. Balón. Hej! Viktore, dávej! Vicky, zkus to zjednodušit! Je tam Ráďa. Janku odražený Fíla, dobře. Nespěchej! Dej. Prava zleva hraj. Pojď tam! Pojď Filipe, Janku středáka. Teď sorry! Pojď Ženio. Tak. Pojď! Dobře, Míšo, výborně! Pojď, tudy to půjde, Mixi. A ty máme výškovou převahu, zkuste to nastoupaný! Jo, to je tenhle. Já to necítí, vole. Voda si veme, Janku, přihři tady. Dobře, pojďme! Dobře, kluci, dobrý! Změň rytmus, hrajeme střílenou harmoniku. Važ si. Podrž balón! Tomáš, nech ho běhat. Tak. Pojď, Ráďo. My jsme strašně roztážení, stopeři pak jdou do prostřed. Voda, pojď si vorazit tady. Janku, neboj se dřív. Větrák, začal. Janku, ty hra. Ráďo, krásný balón, dobrý. Dobře. Vicky, pojď si vorazit sem na prostředek. A ty jsme to zpřesnili, to je Ráďa, ono. hned dolů. Janek, hned. Dobře, Kubo. Dostup. Nebuď daleko. Nedělej jim to jednoduchý. Buď blízko. Nedělej to jednoduchý. Mixi, spojď! Janku, musíš mu za beka dát! Ty vole, uhlí, nezvedej ruku. Dobře. Míšo, pojď Míšo. Běž! Janku, Mixičovi do tahu. Dá zase nohu. Dáme proti tomu hráči.
Čili potřebujeme dát tam offside, ne, tam běží vole. Jimmy, výborně, výborně! Kluci zodpovědně, neblázníme! Pořád je dost času! Hráče, natěsno, natěsno! Natěsno, nenech jim dejchat! Dobře, Uhlí! Hej, se vám tam motá 13, je volná! Pojď, Mixi, pojď, neudělá tě, pojď, Míšo. Pojď na něj! Zatlač. Tak. Ráďo, dřív! Pomožte mu, je tam sám! Pomožte Pavlovi! Ráďo, do středu! Janku, podporuj to! Ráďo, do středu, dělejte tandem! Neví, co má dělat s balonem. Natěsno! Chceš navíc, Šimone, jste tam 3 na 1 19, tak to celý posunte! Dobře, Pájo. Pojď! Dobře, kluci, dáme góla, pojďme! Pájo, dobrý, klid, je to dobrý, klid, přijde to. Připravte si to pořádně! Je brzo! Teď! Dobře! A teď co? Co teď? Dobře to bylo, otoč se, sleduj hru! Začínají dělat chyby! Buďte u nich natěsně! Jedna, šoupni! Janku, šoupni! Šimone, výborně! Pojď. A ještě budej zpátky, chvíli. Ano. Už. Krásný balon! Pojď! Pojďte do koncovky! Michale, výborně, Michale! Krásný balon, Uhlí! To musí trefit, vole. Kočáku, krásnej, Mixi, výborně, Uhlí. Pájo, pojď. Dáme ten gol, už jsme lepší teď. Udělej to ještě jednou, podívej, jsou tam problémy. Udělej to. To má Uhlí. Mixi na půl cesty jenom. Oni tam nebudou hrát, to je přeci jasný, to vidíš. Kluci nemusí úplně na těsto, stačí na půl cesty, když to nepůjde. Víš, ano. Míšo, pojď. Dobře, pojď Michal, jdeš sám. Uhlí, tady počkej. Janku, kde jste? Vyhyd, Moráš, připrav si tu. Uhlí, hraješ ty. Uhlí, super balon. Čo, kde jsi? Hej, to daleko. Tam sám. Viktore. No, je 19 odskočená od 2 stoperů, vole. Prostě to je na piču. Ano, Šimi, chyť se! Maty, pojď! Tlač na balon, Maty! Díky, pozor na ten střed, nemůže tam být sám hráč! Maty, on si tě jednou odrazí a ty ho necháš pak hrát. Směrem dopředu, je to dobrý, pojďte, dáme gola!
potřebuješ. Pojďte k sobě víc! Ráďo, pojď do prostřed. Janku, chtěj hrát, Kubo! Kurva. Teď, je to dobře, Janek má, pojď! Teď, čtyřku! To je škoda. Ještě ne, tak. Pojď trošku víc! Ano, Pavle, ano! Teď, zavřeno! Kurva, ale on to nezahraje dobře. Škoda, dobrý pres! Pojď! Naber, natěsno! Nenech dýchat! Maty, koho máš? Ty vole, 40 dám, sám, vole. My nemůžeme ten odražený pak. Nemůžeme takhle hrát, nemáme pak odražený, vole, stejte 4 vzadu, vole, ne. Prdele. Pozor na faul, Ráďo, pozor na faul! Blíž, vytlač! Mixi. Dobře, pojď! Doleva, Maty, hned! Pojď využít to, zrychli! Udělej ho! Hej, Karta! Dobře, Káďo, teď to bylo dobrý! Hej, voda, při tom autu, když tam budete stát 4, oni nemají pak ten odražený. Navíc nemáte ani jeden nikoho, jenom tam stojíte, musíme být aktivnější! Když vyhrajeme tu hlavičku, tak odrazí se balón, tam nikdo není, protože hraje záložník a mají hrát v obrátce. Ráďa! On si odehraje bílej na bílýho, vole. S vodou! Ráďo, dobře! Janek, pojď! Nedovážej. Viktore, krásný balon! Dobře, Káďo, dobře! 19! Jste zase daleko! 6, Janku, 6! Využij to! Co mi uhlí, Půjde. Jenom uhlí, jenom mezi balonem a brankou. Nejistilo, Ráďo! Dobře, kluci, dobrý, ale pozor! Dobře. Tomíno, hejbej se. Musíme to zpřesnit vepředu! No. Dostup! Neukazuj a buď hráčem! Proč se tam sami zase? Vytlač! Jsme strašně nízko! Pojď, Míšo, pojď! Míšo! Super, Míšo, pojď! Hej! Máš to písky, neřeš, je to rozhodnutý. Kubo, Klufa, jsi v pohodě? No. Tome, hejbej se. Co tak řekni, jo? No, já nevím, vidím, že funguje. Dílo tam, dobrá akce. Mixi, běž tam. Vyhodněte to, nikdo tady na vás není. Pojď 2 na 1, pojď. Jo, tady nikdo není. Tady bude hlídat, vole. Kdyby tam s tím byl, tak by dostoupil. Super, dobře. Urvi to! Teď je offside, hej! Teď už musel být! Prdele, vole. Papi, musíme to odkopnout, když to Tomáš tak krásně chytí. Je to 3-1. Ty to bylo
Janku, hraj! Místo, aby jsme dali tam Pavlík do Tome, pojď se připravit. Tahej uhlí, tahej. Pojď, pojď, pojď. Zleva uhlí. 12. Kubo, nevadí, pojď. Hráče, blízko. Pojď, zatlač. Pojď, vytlač, stopeři. Zase jsme to moc otevřeli, jako moc brzo. Míša! Byl ten bon, co jsem mi říkal, že prostě normálně jel tam s ním, že on to takhle nakop, díky tomu, vole. Kluci, ještě bojujeme, zkusíme to, hecneme se, pojďte! Hraj nahoru, Janku, hraj odvážně nahoru. Ano, ano, ano. Vždycky. Dobře, Ráďo, dobrý balon. Pojďte do koncovky. Dobře, dobře. Už nemůže. A pojď tam to víno. Tome, Můžeš normálně do toho středu zálohy a zkusíš tam běhat, snažit se něco dělat. Ne, doma hraj to jako se do roku. Jo, Koťo, skvělej závodek, pojď! Dobrý roh, dobrý! Pojďte z toho dát gól, to jsou hezký rohy, pojďte! Větší důraz, když dáme gól, je to hratelné, pojďte! Tome, hodně pomáhej tam tomu Pavlu, nebo tam je Koťák, ale... Dobře! Jo! Dobře, kluci, a jeden! Teď druhý dech. Papi, pořád máme 23 minut! To je jedno, pojď, pak tam půjdeš nějak, jako to, on bude mít sílu 2 minuty, pak když nemáš sílu, jak nemáš, vole. Jo, ne, sníbej si to, pivo, to je dobro, jako nemáma, neboj. Pojďme, dobré to je, pojďte. Šlápni, jedeme. Pojď mezi ně. Pilo, klidně se šoupniveš. No. Krásně. Dobře, Šimone. Viktora, kam jdeš? Jo, a teď Tomáš! Ne! Tomáš, Ulí, hned a
je to vyřešený, běhaj. A máš čas. Dej mu tu jeho. A uličko, je to jeho. Přerušte to! Bude hlídej offside. Dobře to má, dobře. Nevadí, tak dál, Dej víc dotahu, víš, ten sprint s tím dá. Mixiče, tady dotahuješ, Mixiče. Pojď, Mixič. Dobře uhlí, do středu, natáhni to do středu. Mixi teď. Pojď, Pájo, pojď. Není. Bez faulu, Míšo, bez faulu, dobře. Dobře, jeden krasná, to je gordo, pojď. Pojďte, jdeme. Ty mi tam pojď blíž, ty kamarád. Nejdlouhý. Nevadí uhlí. Kluci, centr z místa, vole, bez ataku, vole. Dele. To je dost, ne. Chvílo, malinko můžeš vejít k Pájovi, jo? Hej, posuň o jedno, hej, Ráďo, koukej. Jo, počkej, dodej, jo, tady nekrají. Tome, když tam pak napadají takhle, jedna na jedna, tak se doberte. A jako na dorostu, prostě prodlouží, hraješ chlapa. To mi budeš tam 20 minut, tak makej, jo? Tady nemusíš ulí, jo, Kubo, to vidíš, že to sem asi nepůjde, pak až se přiblížíš, počkej, podívej se, jak se bude rozehrávat. Ní dělaj chyby, když na ně natáčíme se víc. Já takové to jinak, většinou Janek vzadí tady dělají to, jak na to když je to Dobře, Náďo, ještě hrej! Maty, na odražený jsi hrozně vysoko! Uhlí máš ho za sebou! Mixi! Ano, Dobře, dobře! Víc do lajny. Dobře. Doberem, pojď Kubo, to je ono, Tady je hráč, jděte o něm! Pájo, dobrý, v klidu. Stačí. Napi 20 minut, hodně času, v klidu! Kubo, blíž. Tak. A druhej. Mix. Dobře, Káďo! Dostaň to do boxu, nelezte všichni na aut. Maka záda! Dobře, Viktore! Čas, Tome. Pravá strana, mix! Uhlí, mixa! Dobře, Odraženej, záloha! super uhlí, perfektní, pojď! Hezky! Výborně, chlapi, to je ono! To má krásná přihrávka! Dáme! Teď dáme góla, pojďte! Chlapi, důraz! Tam zrovna Kuba dal gól, tak ho naskočil, to je takový, vole, vždycky zrovna pro vás přidající, to znamená chápu. Pořádný kluci! Dobře! Dobře, Káďo, dobré byl! Tomiku, je to nevděčná role, no, buď nějak furt připravený, no. Je to tak, no. To nedávno poslouchal nějaký podcast, který říkal, že přidají ten automat. Nikdy nevědí, kdy půjdou, že a to taky neví. No, to si. Ano, Pavle! Pojď tam, Mixi! Maty, reaguj! Dobře! Dobře, hoši!
Káďo, víc do brány, ne na zadní, víc do brány. Pak tam pojďte rozhodnout. Máme převahu. Přímo do brány, Tore. Dobře. Otoč se! Hej, co se bude dít? Hej, rychle, přepni! Míšo, malinko sem, k uhlímu, malinko a pak uvidíš. Seber druhej, první, druhej, reaguj na ně, první, druhej. Bacha. Já, suka. Jo, Káďo, pojď. Janku, pojď teďka ty. 7. Srovnejte se. Česku, Janku, když tak. Teď, Janku, teď. Tak. Hodně křič malinko. Teď je to dobrý, teď! Dobře, pojďte ven! Chlapi obránci, buďte odvážnější! Voda máš čas, nechoď se mu. Pozor na ten střelík! Ráďa! Dobrý balon, Viktor, dobrý. Pojď pod něj! Pavlos, pojď, Pavlos! Dostupo! Dobře, hrajeme, pojďte! Posovej, pojď! Kdyby paráda, Janku, chtěj balón! Nehrajeme se tu středy. Janku, zajistí ho! Pozor tady, Uli! Postav se! Ještě hrej! Postav se do té obrany! Už se srovnej! Tak, je to dobrý, je to za náma, srovnej se, Janku, jsi nízko! Neudělá tě, Šimi, neudělá! Pozor, druhá Uli! Kubo! Ne, Tome, pojď, už bude mít balon. Jo, už máme, tak za chvilku, dělej. Máš chrániče všechno. Janku, chtěj balon, balonek, Tomáš chce balon. Dej mu, vrátí ti, tak, toč a jedem. Tak. Uli, pojď na balon. Pojď tady, noha máš. Hej! Udrž. Otoč, Zenka, otoč. Tak, jedem. Mati, hraj, Mati. A zajistěte střed, Vicky! Nahoru hraj. Nahoru potřebujeme hrát. Když to půjde, voda dej. Ano, mixíš, Uli! Dobře! Nevadí, Pavel, nic se neděje, hejte! Uděláme! Pojď, Kubo. Pojď. Kluci, Tomáš tam bude jezdit jako minule. Asi 12 minut, jo? 12 minutek. Dobrý je to. Gól ti dal ještě 10 minut. Dostup. První, druhý balon hrajeme. Šimi, tam je to správně. Jedem. Pojď do balonu, pojď! Pojď ruku! Od balonu. Dobře, Filo. Ještě, pomož Tome. Míšo, potřebuješ se rozběhnout, Míšo, jo? Dej mu. Dobře. Taky dáme křížní balón na hlavu! Dobře, Filo.
Domluvíte Uhlí, se. půjdeš tam s Ráďou? Janku, běž tam odražený, tady nikdo není, mazej. Dej dlouhý kříž a balón zpátky na penaltu. Tlak. Voda, zajistí to, ať to nevylítne. Tlak dovnitř, Matej, Janku, tlak. Ty vole, to jsou dali. Jo, Času je dost. Papi, 13 minut, pořád čas. Janko, vy tam zase šlábole, zase mi někdo vyrazil. Vy už trefil na rozpočet, už třikrát. Káďo, zase do brány, pořádně. Pojďte tam na tvrdo. Musíte najít, pojď! Dobře, kluci, nevadí, dobře, jeden. Otoč se, zavři je. Necouvej, rychle, přepni. Dostup. Já jsem je teda zamknul. Udělají chybu, teď jsou pod tlakem, pojďte. Káďo, krásný rohy. Jak nebo? Radek má křičet, pojď, vidí se, dělej. Ráďo, půjde to, vydrž, vydrž. Dobře, to mělo, pojď. Pojď to bez Maši! Ráďo, dobrý. Klid, pojď sem hrát, ať se to nerozbije, pojď! Musíme vysunout někoho dopředu. No tak Vavřu můžeme dát ještě, když třeba tady do kraje nechci na útoku, a ne, to nám to tady utíká. Honzo, tak tam poješ na hlavičky hlavně. Prostě, Dobře! Tome, máš tam balon! Papi, pořád 12 minut! Tomáš má! Co když Uhlího posuneme víc dopředu, on tam vyhraje ty hlavy. No dobře, ale ráně do Nebo Vavřu dopředu, ten taky vyhraje. No tady jsme to nemohli. Dopředu Uhlí, jo? Uhlí, postav se. Super Uhlí, ještě, hej! Nevadí Uhlí, nic se neděje, couvni! Tady je ráž, pozor! Jo, Janku, krátkou zavři. Zavři krátkou. Necouvej, tam není co nacouvat, tam nikdo není. Necouvej. Záloha, necouvej. Dobře! Váděj, Janku, už to tady odsaď. Počkej, chvilku, kdyby. Uhlí, běž! Dobře, posunem se. Teď si vytvoříme tlak převahu! Přidáme! Rozhodne. Papi, budeme hrát na dalšího bránce, jo? Váža půjde do útoku! Janku, budeš tady pomáhat občas Viktorovi, ale ne furt. Zvažte se tam. Buďte blíž u sebe, ať nám neutečou! Musíte se zajišťovat blíž u sebe! Všichni jednoduché nákupy, jo? Teďka už. Musíme tam vytvořit tlak, pojďte! Pojď. 10 minut. 8-10 minut, pojď. Janku, jo, dobrá pozice. Hej go.
Pájo, ty nechoď na aut, běž do Vápna, Pavlíku! Hezky! Ještě je čas! Dáme ho, dáme! Janku odražený. Vidíš jak je oni zavezli? Už jsou dole, už nikdo nestojí nahoře. Papi, dáme gola, pojďte, důraz! Musíme to tam vervat! Ty vole! Mati, pojď. Dobrý, Míšo, dobrý. Míšo, voda, dlouhou. Pozem, kluci to sáže, pozem to sklouzlo. Papi, pen, napíš si to. Couvej, Janku, couvej. Dej, voda. Posaď. Musíte hodit líp, Viktor to nemohl pořádně odehrát, chlapi. Už to bylo důležitý, jo? Srovnáme se, ještě je dost času. No, to mám připravený, kdyby ho zakopli, tak jim ho tam tenhle hodím. Minimálně 7 minut, ještě více bude hrát, tak jdem. Jdeme, pozorně! A ven, všichni ven, offsideu, vypadněte z offsideu. Dobře, Maty, těžký kop. Klika, Janku, klika. Teď, Tome, teď. Dobře, Janku, dostup, Janku, hned, schyť se. Nevystřelí! Voda, vytlačte, jste hluboko. Teď si ty, pojď, malinko, bez kyčky. Každý má hráče! Vápno, ve vápně blízko. Teď tlač. Ven, pojď, Fio. Pojď, Janku, pojď, pomoc mu. Pojď, nežer mu to naznačení. Ano, balón! Hej, teď u toho stojím! A to je jako argument, protože to byl balón. Já vidím to. Jo? Mateo, 5 minutes. Ven! Tlak na balón, tady musíte 3 na 3 hrát. Sám jde, Filo. Pojď, ano, Filipe, hezky. Ano, Míšo, paráda, vytlačíme. Je tam naznačení, nehrou zpátky, ano. A pěkný. A teď. Kříž. Tandem! Dobře! Pojď blíž, nemá s kým. Uhlí, nemá s kým. Nemá. Sám si. A voda hraje. Tak, teď to proběhnou. Komíno, Janek, hraj. Tak, nahoru, dej si. Musíme využít mixi čavu, Voda, jeden, tak. Pojď s balonem trošku je trápíme, jo? Nepůjčil. Já bych jim to nepůjčil chvíli, kurva. Víš to, a oni mají sílu strašně zpátky. Viktore, zkuste využít druhou stranu! Druhá strana je silnější na výskoky! Timi, dobrý, rozejbej to, koňar, no. Hej, záloha, necouvej, tady nikdo není bílej, vůbec nelez dozadu, oni to nebudou nakopávat. Nelez sem, tady jste 3 na 2. Proč nemůžeš? Dobře, Pájo, pozor! Vardo, na stopery!
Nevadí, nevadí, rozehrávka, záloha necouvej, tlač se, dobrý Janku. Pozor! Tomek chce hrát, nahoře, síla. Pojď, Pájo, furt se! Musíme využít druhou stranu! Pojď. Pojďte nějakou kombinaci, trošku to připravte a pak centr. Ruce! Zastrčí! Tomek, klidu. Voda, zkuste ještě 2 nahrávky. Já nebyla špatná, ale pro změnu, já vím. Od půlky ty dlouhý balony, to bylo moc Ne, daleko. nepotřebujeme hrát. Tomek, ticho! Nebudou, jenom 19 půjde, pojď, vadou sem, jeden, pojď Tomek, do lajny. Šimi, hej, offside! Тому. Tak na sebe zavolejte. A ty takový gól nemůžeme přece dostat. Nevadí, rozehrávka, záloha necouvej, tlač se, dobrý Janku. Pozor! Tomek chce hrát, nahoře, síla. Pojď, Pájo, furt se! Musíme využít druhou stranu! Pojď. Pojďte nějakou kombinaci, trošku to připravte a pak centr. Ruce! Zastrčí! Tomek, klidu. Voda, zkuste ještě 2 nahrávky. Já nebyla špatná, ale pro změnu, já vím. Od půlky ty dlouhý balony, to bylo moc Ne, daleko. nepotřebujeme hrát. Tomek, ticho! Nebudou, jenom 19 půjde, pojď, vadou sem, jeden, pojď Tomek, do lajny. Šimi, hej, offside! Тому. Tak na sebe zavolejte. Thank you.